Takže čuste lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska trpím se na video z Robloxu. A máme tady, hrajeme simulátor cvičení. Toto je druhý díl na jiném účtě. A konečně tady to je s mluvením. A už teďka jdeme udělat aspoň těch 10 tisíc neboli těch 9 tisíc. Takže já jdu takhle do tady toho a jdeme udělat ještě víc a pak ještě půjdem do tamtoho disco, do tady toho ještě půjdem a uvidíme, jak to dopadne. Nice. Takže já tady zapnu nějaký zvuky. Setting. Dobrý, je to peckový. Ale já nechci songy. Dáme to asi na jednu. Na jednu čárku, to bude peckový. Takže já se trošku nemocnej. Kódy už jsem všechny odzkoušel. Kódy budete mít teďka v popisku, jaký tam jsou. Dám tam jich aspoň tak 10, když tam zkusím, jestli jich je třeba. Ale je jich tu pár, takže to bude peckový pecka. Takže jsme tady kicklobot, dáme pryč. Tady tady je ten nejlehčí, ten unesu já i vy klidně, protože tady to jakže je fakt jakže je úplně lehký. Takže jako já jsem úplně tak to rád, že už to jakže aspoň tady to je lehký, že aspoň něco máme lehkýho. Jo a ještě jsme dostali dvakrát energy, 10 minut. Tak to je, ty bogo, fakt jakže pecka, nice. Se těším. A budete ticho, prosím. Takže nice, mám 7 milionů. Já se budu snažit, že budu mít 30 milionů třeba, zkusím to. Au, já jsem se bouchl. No a uděláme to, takže máme tady disco. Takže to jdeme dát, prorazíme a jdeme udělat to. Jdeme cvičit, ne na tady to. Tady to nějak se budeme snažit udělat, ale to půjde, au, to půjde nějak. Máme tady tyto ty. Takže vidíte, já už jsem byl v plenu. Spadne to. O, spadne, to bylo jasný. Jako vždycky, že to spadne, takže to je jakože fakt pecka. Toto video asi bude tak trvat ještě do tak 4 minutky nebo víc. Uvidím. Prostě se budeme snažit, aby jsme měli těch 8 tisíc aspoň. Až budeme mít 8 tisíc, ukončíme toto video. Takže já se těším, až budeme mít 8 tisíc. Aspoň budu mít 8 tisíc a budu trošku větší. Tady ten je největší na serveru, protože má jeden rebír. A to já se ještě v životě nechci. To já se ještě v životě tady neměla a uvidíme, jestli to budeme mít. Aspoň, že tady máme druhý díl. Ve strongmanu a hlavně to je úplně já. Jiný ten účet. Protože ne, já tam ten účet nemůžu teďka najít. Že já se nemůžu na ní přihlásit, to nějak nejde. Nevím jak si proč jako. Ale to uvidíme. To já si ještě budu zjišťovat, proč mi to nejde. A uvidím. Takže nice. Uvidíme, jak to dopadne, trošku se mi to laguje. Trošilinku mám letě, ale uvidíme, jak to ještě dopadne. Jak to všechno zedituju, anebo editora se ještě najdu už konečně po dlouhé době. Já jsem se ještě nedáš editora. Za těch 4 roky nebo 5, nevím, jak dlouho už natáčím, možná asi 4 roky na tento kanál. A je to jakže fakt jakže docela dobrý. Protože tady mám 6 odběratelů. Měl jsem jeden kanál, kde já jsem měl 42 odběratelů a pak když já jsem měl ještě, kde já jsem měl 3000 odběratelů, ale to už mi šilo smazali, takže protože já jsem tam nedal do ručního vymazání a ono tam bylo, že mi to vymážou sami, takže to bylo nejhorší. Takže teďka tady mám nový účet a to už tam natáčím 4 roky a teďka mi je 12, takže do 8 let to natáčí, ty vogo, to jde. Teďka je rok 2021 a já natáčím od roku 2018, ty vogo, lidi, tak to je jakže fakt pecka. Od roku 2018, ty vogo, já jsem si myslel, že já třeba natáčím od roku 2019. Jenomže já natáčím od roku 2018, to je jakže fakt pecka.
Pak uvidíme, jestli ještě budu nějakou kameru, aby jsem mohl třeba i, abyste mě i viděli. Ale uvidím. Zatím ten setup vypadá takhle, aspoň nějaký takovejhle setup. Vy mě i uslyšíte, i natáčím tu hru, ale to než se to zedituje, nebo z editor mi to udělá. Buď já, nebo editor, jestli editor bude mít čas, anebo já budu mít čas, uvidíme. A nebo toto video, a myslím, že toto video vyjde teďka 9.8. Takže toto video vyjde až 9.9. asi. Si myslím, že asi jo. Uvidíme, že 9. asi 9. to asi vyjde. Ne, počkej, co? Já to tady mluvím. Počkat, vyjde to. Počkat. Ale teďka srpen je, takže to vyjde. srpna. A to je už zítra, to vyjde. U úterý to prostě vyjde tady to. Je, máme tam 37 milionů. Takže to vyjde 10. srpna toto video. A uvidíme, jestli 10. srpna nebo hnedka teďka 9. teďka hnedka. No uvidíme. Nevím, jak to vypadne. Nevím, fakt, že nevím, jak to teďka já dopadnu. Uvidíme, takže zatím to tady budeme takhle hrát a máme DJ. Jo, a teďka mi napište do komentářů, jestli mám udělat moji songu, anebo ne. Já si udělám když tak s moji songu, jenom když mi to napíšete. A i s kamerou. Že tam budu, jenom já a žádný Roblox. A nebo tam bude i Roblox a bez kamery a já budu natáčet a já tam budu zpívat něco, nějakou songu, uvidím. I hlavně já si musím vymyslet scénář a takový, takže já ten scénář si pak napíšu a pak vyberu nějakou songu z YouTubečka, nebo ne asi. A tu budu si to prostě zpívat a žádná songa tam nebude a bude tam asi songa přes Roblox, nějaká fakt jakže pecková. A uvidíme, no, jak budeme mít. Hele, my jsme tank, jsme tank! Ha, Gary. Baby tank, oh yeah, baby tank, oh yeah, tarara, tarara. Dostali jsme se do baby tanku. Uvidíme. Kam já se až dostanu. Nikdy jsem se nedostal do baby tanku, tak to je můj účel, který já mám fakt, jakože jsem fakt velký. What the fuck? Že my teďka budeme mít 8000, to bude rychlý. Weak tank, tak ty vůbec. Oh my god. Ok. Nice. Já na těch 8000 a ukončíme video, už natáčíme, nevím, 10 minut? Ne, ani ne, 4-5 minut natáčíme, wow. Big tank. Ale ukážu vám jenom jeden kód tady, a to je takhle, a mě nefunguje, protože já už jsem ho použil. Takže, já jsem úplně na hlavu. A nebo udělám to, že já vám, jedu. To byly moje poslední 2 miliony. 2 miliony 900 000 pryč. Takže to tady jdeme udělat. Takže uděláme, jsme Weak Tank. Jo a teďka vám lidi řeknu, jak já to natáčím. Takže natáčím přes toto. Přes rekord, přes tady to. Vidíte to? Přes záznam. A to je pecka. Nice. Přes záznam a přes tady to. Oho, nice.
Máme 5 milionů, jenomže já potřebuji dělat 10, aby jsme měli 8 asi, ne, počkat. 2, 4, 6, 8, 10, takže potřebujeme dělat 12. Ne, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Jo, 12 tisíc. A to bude jít docela rychle. Ne. 2, 4, 6, 8, 12. 2, 4, 6, 8, 12. Ne, 2, 4, 6, 8, 12, to je 5. 2, 4, 6, 8, 12, 14. 14 potřebuji dělat. A se tam měli. Ten rohy neumím počítat, na to já jdu teďka do 6. třídy, si bohu. Lidi, teďka vám řeknu, proč já nejdu do 8. Takže za prvý, měl jsem dva odklady, protože já si neumím mluvit. Takže jsem šel do první třídy jsem šel v 8 letech. Takže jos. 8 letech, já jsem byl nejstarší v první třídě. V první třídě já jsem byl ten nejstarší. Nikdo mi nevěřil, že mi je tolik. Že mi je 8. Oni říkali, ty tady nemáš co dělat, ty máš být ve třetí třídě. A já. OK, ale víš to, že já jsem měl dva odklady, tak jako co mám dělat jako teďka s tím. A oni, no, vypadni do třetí třídy. Tak asi jak já jsem měl jít do třetí třídy, když já neumím mluvit. A jestli to vidí ten, kdo se mnou chodí teďka do třídy, tak prosím tě, buď ticho, nepiš nic do komentu. Díky. Nechci nic, aby mi nějaký spolužák něco psal do mýho komentu. Můj spolužák. Já tě poznám, spolužáku. Máme 8 tisíc. Já tě hnedka, spolužák, poznám. Hnedka tě poznám, spolužáčku. Nebo žačko. Všechno. No, takže lidi, teď to je asi konec videa. Takže čus, bus, autobus. Uvidíme se u třetího dílu. Čus. Čus.